Krásný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je čtvrtek 5. listopadu 2020 a my skočíme do světového dění rovnýma nohama, nebudeme ani chvíli otálet. Já vám přeji příjemný poslech a začneme článkem z dneška, jehož autorem je pan Michal Semín a jehož titulek zní Volební podvod tisíciletí. Poslední zbytky svobody se hroutí. Inspirativní metody pro naše politiky. Rok podvržených čísel. Biden je zcela dementní. Přijde další biologický útok. Další díl dramatu již brzy. Michal Semín komentuje skandální zvrat během sčítání hlasů v amerických prezidentských volbách, jehož jsme v přímém přenosu svědky. Když si někdo splete svého tragicky zesnulého syna s žijící vnučkou, kterou má po boku, když někdo, kdo kandiduje na prezidenta a přitom slavnostně oznamuje, že usiluje o post senátora, když přitom soupeří s Trumpem, na jehož jméno si nemůže vzpomenout, a tak mu chvíli říká George, může se dopustit i následujícího výroku. Dali jsme dohromady nejrozsáhlejší organizaci na volební podvody v dějinách. To, co se před týdnem zdálo jen jako další brilantní Bidenovo přeřeknutí, signalizující jeho narůstající demenci, se nakonec ukázalo jako holý popis reality. Podtitulek: Otazníky kolem podvodu. Joe Biden, respektive jeho loutkovodiči z Deep State, jsou totiž vysoce podezřelí z gigantického volebního podvrhu, který zvrátil již jisté Trumpovo znovuzvolení. Kolem 6. hodiny raní, když většina Američanů vyspávala po probdělé noci, přistálo na Bidenově michiganském kontě přes 130 tisíc hlasů, zatímco Trumpovi ani jeden. Jako když někdo vysype nahromadu předem připravené krabice s volebními lístky se zaškrtnutým jménem kandidáta demokratů. A protože se něco podobného a navíc ve stejný okamžik stalo i ve Wisconsinu, nemůže jít v žádném případě o náhodu. Předtím, že se volební noc protáhne na týdny, možná i měsíce, jsme naproti proudu vícekrát varovali. Záhadný numerický úkaz z Michiganu doplňují četná svědectví o dalších volebních lumpárnách, kde k počítání hlasů nebyli připouštěni lidé z Trumpova týmu či rozhodnutí jiných států přestat sčítat odevzdané hlasy, doplněné o informaci, že to ještě pár dní potrvá, než se všechny hlasy sečtou. Není podezřelé, že všechny tyto irregularity se koncentrují do takzvaných swing states, které rozhodují o konečném výsledku voleb? Není podezřelé, že všechny tyto státy mají demokratické guvernéry? Jak je možné, že mnohem lidnatější Texas zvládne spočítat všechny odevzdané hlasy dřív, než pro budoucnost nejen Ameriky klíčová Pensylvánie? Lze se divit Donaldu Trumpovi, že poté, co se stal obětí volebního podvodu, přenese pokračující bitvu s globalisty, opravím, s americkými státními elitami, do soudních síní, jak významné se nyní jeví úspěšné jmenování Amy Coney Barrettové za členku nejvyššího soudu, k němuž s největší pravděpodobností spor o výsledek prezidentské volby v USA doputuje. Podtitulek: Pokroková metoda hlasování. Pokud bychom hledali pro rok 2020, který ještě zdaleka neřekl poslední slovo, nějaké souhrnné označení, mohlo by jím být rok podvržených čísel. Jak jinak hodnotit kolosální nepoměr mezi nepopiratelným volebním úspěchem prezidenta Trumpa a prognózami všech v uvozovkách renomovaných mediálních agentur se svými fejkovými hláškami o více než 10% náskoku jejich favorita?
Na první pohled to s volbami nesouvisí, ale vzhledem k tomu, jak Trumpovi otloukali o hlavu údajně nezvládnuté řešení v uvozovkách covidové pandemie, lze nyní lépe porozumět zjevným metodologickým faulům při sčítání nikoli volebních hlasů, ale nakažených. A nyní ta cinklá čísla z volebních místností. Prezident Trump již dlouho před konáním voleb varoval, že korespondenční hlasování preferované demokraty vrhne na celý volební proces stín podezření z manipulací a podvrhů. Nyní lze lépe porozumět motivaci našeho socialisty Hamáčka, který podobný systém navrhuje i pro Českou republiku. Další parlamentní, potažmo vládní angažmá jeho sociální demokracie se totiž bez volebních podvodů jeví čím dál tím nepravděpodobnější. Podtitulek: Týdny a měsíce. Ale zpátky za velkou louži. Prezidentské volby v USA ani zdaleka nekončí. Jak na zvyšující se napětí zareaguje ulice, respektive Antifa či Black Lives Matter? Proč mnozí činitelé amerického bezpečnostního aparátu nepřestávají hovořit o nebezpečí dalšího 11. září? Případný teroristický útok, ostatně Bill Gates nyní varuje před útokem biologickým, jako by mu ten jeho milovaný covid nestačil, by v řešení současného volebního sporu posunul do zcela jiného, nicméně plně realistického kontextu. Rozhodně nás čekají dny, týdny, možná i měsíce plné dramatických událostí a zvratů, v nichž nepůjde o tuctové politické spory o výši daní či zdravotnickou reformu, jak falešně předstírali předvolební televizní debaty. V sázce je totiž samotné přežití nejen staré dobré Ameriky, ale i posledních zbytků svobody, kterou si s touto zemí tradičně spojujeme. A i když se USA s pozicí globálního hegemona pomalu, ale jistě loučí, stále jsou natolik vlivné, že se výsledky této existenciální bitvy výrazně promítnou i do toho, jak svobodně se bude dýchat nám všem. Stay tuned, jak říkají Američané, takže zůstaňte naladěni nebo také zůstaňte s námi. A teď se podíváme na článek, který vyšel včera na Zvědavci a který pro nás napsal pan Valentin Katasonov. Volby 2020. Amerika se mění v zemi táborů přežití. O slovu survivalista, tedy je to krkolomně přečteno nebo odvozeno ze slova survive, přežít. O slovu survivalista, které se zapsalo do každodenního života obyvatel USA, jsem se dozvěděl teprve nedávno. Zavolali mi známí Američané z Kalifornie a oznámili mi, že jsou konečně hotovi s přípravou na volby, které se mají konat 3. listopadu. Jejich přátelé a sousedi také dokončují přípravy. Ze začátku jsem nechápal, o čem je řeč, ale moji společníci mi to objasnili. Jsou to první volby v jejich životě, kdy se musí stát osobami, kterým se říká prepper nebo survivalista. Rusky vyživálščik. Příprava survivalistů, já budu raději říkat prepperů, protože to je jednodušší, na volby spočívá v tom, že kompletně zpevňují ohrazení domu nebo pozemku, kupují potraviny na rok a doplňují zásoby nábojů. V závorce zbraněmi k nim se zásobily ještě předtím. Moji známí prepeři očekávají nepokoje do konce roku, ne-li zdlouhavou občanskou válku s nejasným výsledkem.
O tom, že je teď v Americe vyostřená atmosféra, jsem věděl už dříve, ale to, že se Američané skutečně připravují na občanskou válku, jsem naplno pocítil až během tohoto rozhovoru. Nemám v Americe přátele mezi těmi, kteří jsou na druhé straně barikády, to je ti, kteří propagují rasismus, naopak Black Lives Matter a podobně, ale myslím si, že se taktéž připravují na volby a na válku. Ukazuje se, že survivalisté v Americe nejsou novým jevem. V americké literatuře se již dlouho používá termín survivalism, odvozený od anglického survival, vyživání, v ruštině přežití. Slovníky vysvětlují survivalismus jako subkulturu lidí, kteří se připravují na takové mimořádné situace, jako jsou například živelné příhodní pohromy, technogenní katastrofy, vážné narušení infrastruktury, jako třeba výpadek elektrického proudu, přerušení dodávky plynu, občanské války a vojenské intervence, termojaderná válka. Existují i exotické varianty, například příprava na přistání mimozemšťanů na Zemi nebo na apokalypsu a soudní den. Survivalism jako ideologii přinesli do Ameriky pravděpodobně mormoni. Členové této sekty v USA musí mít zásobu potravin na 3 měsíce a pravidelně je obnovovat. Říká se, že termíny survivalism, tedy survivalismus, survivalista, prepper, se mezi americkou společností rozšířily v 70. letech 20. století. Na vrcholu energetické krize v roce 1973 Howard J. Ruff napsal a vydal knihu Hladomor a přežití v Americe. V roce 1975 Kurt Sexton začal vydávat měsíční bulletin The Survivor. Kolem Kurta Sexna se začaly zhlukovat jeho stoupenci a začalo formování survivalistického hnutí. Ještě nedávno bylo hnutí marginální, avšak jeho stoupence prohlásili za podivíny a psychicky nemocné. O jaké přežití se může jednat v Americe, v tomto zářícím sídle na vrcholu pahorku, baště stability a příkladu k napodobování? Do Ameriky zamířili survivalisté z jiných zemí, kde zuřily občanské války a kde vládl hlad a chudoba. Jen za období mezi lety 2000 až 2010 do USA přišlo asi 14 milionů imigrantů a celkový počet imigrantů v roce 2010 byl vyčíslen na 40 milionů lidí. Postoj k survivalistům se v Americe začal měnit po prezidentských volbách v roce 2016, kdy do Bílého domu přišel Donald Trump a nad zemí začala houstnout černá mračna. Došlo k rozvratu v politice amerických sdělovacích prostředků, ty začaly žhavit atmosféru a provokovat nepokoje. Statisticky průměrný Američan přestal na survivalisty pohlížet jako na podivíny a začal dychtivě studovat zkušenosti přípravy na přežití. Během letošního roku se k survivalistům přidali miliony Američanů. Američané, kteří se rozhodli stát survivalisty, obvykle svá rozhodnutí nedávají na odiv, dokonce to skrývají. Existují různé stupně survivalismu, individuální, obvykle se členy rodiny, ve svém vlastním domě. Kolektivní, pokud se lidi seskupují do komunit a připravují se ke společnému přežití, takových komunit jsou dnes v Americe tisíce. Někdo si udělal zásoby potravin na několik měsíců, můžeme ho označit za prepera, neboli začínajícího survivalistu.
Těmi se stali všichni Američané, kteří mají peníze na zbyt a prostor pro skladování zásob potravin. Pak je skupina v uvozovkách hlubokých survivalistů. Jsou hlubocí v doslovném významu, neboť staví nebo si opatřují bunkry pro pobyt v podzemí na dobu mnoha měsíců nebo dokonce let. Dále existuje tzv. Vnitřní izolacismus. Ve 20. století se v okolí amerických měst začaly objevovat obytné oblasti s mohutným opevněním a autonomními systémy životní podpory. Podobají se pevnostem, které dokáží ustát dlouhodobé obklíčení. V amerických sdělovacích prostředcích je velmi málo informací o takových pevnostech, avšak napsal o nich před čtvrtstoletím Thomas W. Chittam ve známé knize Civil War II – The Coming Breakup of America, čili druhá občanská válka, nadcházející krach Ameriky. Všímejte si rozšiřujících předměstí, zabezpečených zdmi, která jsou nesměle nazývána uzavřenými občinami. Amerika se začíná podobat středověké Evropě přesně díky takovým příčinám, jako jsou lupiči, chamtivé zločinné bandy a nakonec rabující armády zločinců. Asi 4 miliony Američanů v současnosti od roku 1995 žijí doslova obklíčení stěnami a pod ochranou většinu z nich tvoří bohatí běloši, kteří budou stále častěji hlasovat proti městským novotám, protože za svými dveřmi a stěnami se cítí v bezpečí před vnějšími otřesy. To byl výtah z té knížky. Některá fakta o subkultuře přežití, která v posledních měsících narůstá v Americe, se daří vyhledat. Například organizace survivalistů Fortitude Ranch má své webové stránky a nabízí pomoc Američanům během nelehkých období. Hlavním heslem této komunity je užívej si přítomnosti, ale chystej se na nejhorší. Organizace má síť táborů po celé zemi. V oficiálním říjnovém tiskovém prohlášení Fortitude Ranch se píše, že v den voleb se otevřou všechny tábory v USA a dokážou ukrýt před chaosem členy survivalistických komunit. Tábory byly využívány i dříve, ale v pasivním režimu. Roční členský příspěvek ve Fortitude Ranch přijde zhruba na $1,000. V Americe se dnes nachází tisíce luxusních bunkrů, připomínajících pětihvězdičkové hotely pod zemí, dokonce s bazény a zimními zahradami. Ty jsou však pro milionáře či dokonce miliardáře. Bill Gates má několik takových bunkrů pod svými usedlostmi ve státech Kalifornie a Washington. Fortitude Ranch nabízí ochranu ekonomické třídy, která je podle vedoucích osobností organizace dostupná pro miliony prostých Američanů. Přesnou polohu táborů přežití znají pouze zaregistrovaní účastníci organizací. Každý tábor je určen přibližně pro 500 lidí. Údaje o množství táborů a orientačním počtu účastníků organizace jsou udržovány v tajnosti. Na internetu se přesto objevily fotografie opevněných míst v Kolorédu a západní Virginii, každého o rozloze 20 až 40 hektarů. Na fotografii je vidět, že jsou tábory vybaveny oplocením, strážnými věžemi, bunkry. Spací místnosti spartianského typu jsou těsné a jsou v nich dvoupatrové postele a sklady s potravinami, léky, zásobníky vody, topiva. Tábory jsou vybaveny vším, co umožní fungování v autonomním režimu po dobu 25 let. Mimochodem, roční členský příspěvek $1,000 opravňuje pouze k pobytu na 10 dní. O dalších doplňujících platbách a tarifech se nikde nemluví. A když si představíme, že za každých 10 dní bude nutné zaplatit sumu $1,000, na rok bychom potřebovali 36,5 tisíc
$1000 na osobu. A jestli je to celá rodina? Viceprezidentka společnosti Eliša Kečuela v říjnu oznámila, že fronty do táborů Fortitude Ranch mají délku míle. Nyní se neodkladně budují nové tábory. Zakladatel Fortitude Ranch Drew Miller, plukovník ve výslužbě, veterán vojenské rozvědky a profesor z Harvardské univerzity, řekl, že organizace plánuje rozšířit své působení za hranice USA. Jsme připraveni jednat o místech v zahraničí, pokud najdeme investory do objektů v zahraničí, a bude to země s kompaktním státním aparátem bez velkého regulování. A v neposlední řadě všechny formy přežití předpokládají bezpodmínečné použití zbraní. To je nejtradičnější a nejsrozumitelnější prostředek Američanů. Podle stanov Fortitude Ranch se totiž všichni dospělí členové komunity musí do tábora dostavit se svojí střelnou zbraní. Tomu, kdo by do objektu vstoupil beze zbraně, bude svěřena na místě z arzenálu tábora. Všichni dospělí survivalisté mají povinnost střežit a chránit tábory po celém obvodu. Tábory Fortitude Ranch jsou vlastně vojenské tábory. V čele organizace Fortitude Ranch a jejich táborů stojí běloští Američané, veteráni vojenské služby a účastníci vojenských akcí na horkých místech planety. Tak je jasné, že ve Spojených státech amerických to vře a nějakou dobu ještě vřít bude. Uvidíme, kam se to všechno posune. Mě tedy osobně velice překvapilo to, že Donald Trump prohrává ty volby takovýmto způsobem, ačkoliv o těch volebních podvodech se hovořilo od začátku, takže je opravdu možné, že s tím počítal a že prostřednictvím soudních klání hodlá nejen ty volby posléze vyhrát, ale i strčit za katr pár organizátorů těchto podvodů. Nicméně v tuto chvíli asi nic víc k tomu nevymyslíme, i když potom ještě tady mám jednu zprávu nebo několik zpráv z různých diskuzí, ale teď k těm preperům. Jeden z diskutérů k tomu článku pana Katasonova píše: a trochu srandy po česku. Kamarád říká, jenom idiot nemá doma v šuplíku alespoň 200 táců, aby přežil, kdyby něco. Tak přátelé, to je pěkný, hezký český vtip. A teď ještě jeden postřeh, který se mi velmi líbí, také z diskuze. Naše babičky survivalistky měly zásobu brambor aspoň na pár měsíců schovanou ve svém podzemním krytu, tedy ve sklepě. Naše prababičky tam měly zásobu brambor až do jara, k tomu od žní namletých několik pytlů mouky, hromady nasušených křížal a hub, hrnec povidel, podzimní jablíčka taky ve sklepě a škopek kysaného zelí. Většinu věcí si dokázali obstarat sami ze svých zdrojů. Jejich předci si dokázali opravit šindelovou střechu z naštípaných polínek, vodu měli ve studni. To byl tehdy běžný standard, nikdo se nad tím nepozastavoval. Dnes máme módu stavění amerických papundeklových krabic bez sklepa, takže se není kam schovat ani kam dát zásoby jídla. V supermarketech je zboží na 3 dny. Zásobování vodou a energiemi v krizi přestane fungovat za týden. Pradědečci měli taky standardně za trámem schovanou flintu, prostříčka příhodu či občasné pytlačení. Prepeři jak vyšití. Ale osobně preferuju ruský bolševický model, který umožňuje přežití skrze spolupráci a vzájemnou pomoc. Oproti americkému modelu, kdy se každý zabarikáduje ve svém baráku, než mu za pár měsíců dojdou zásoby všeho. Taky si říkám, že tímto způsobem by Rusové válku proti Hitlerovi rozhodně nevyhráli, ani nepřekonali žádnou z krizí, které je za poslední staletí postihovaly.
Tak vážení přátelé, moc pěkný návod na přežití od jednoho z diskutérů. Co myslíte? No a teď se podíváme ještě na ty zajímavé informace z jiných diskuzí, které se týkají Spojených států amerických. Na Solovyov Live, Solovyov znáte, ten natočil film o Vladimíru Vladimiroviči Putinovi a má svůj vlastní kanál, na kterém vysílá, tak na Solovyov Live řekli, že Čína už de facto blahopřeje Bidenovi. Neoficiálně, ale čínská média mluví o tom, že Biden je pro Čínu lepší, protože střet mezi Čínou a USA nebude tak ostrý jako při Trumpovi a že se s Bidenem dá lépe dohodnout. Množí se články, které informují o Bidenovi jako novém prezidentovi USA s jeho životopisem a tak dále. Jinak tu relaci můžete najít na YouTube, o které je řeč. Mnozí ekonomové mluví o tom, že Čína a USA jsou dvojčata, která bez sebe existovat nemohou. Čína má v USA největší odbyt své produkce a USA na druhou stranu mají z Číny zásobování zbožím, které sami už nevyrábí. Za Trumpa se to mělo změnit, protože Trump chce výrobu převést do USA. Nedávno také v tisku proběhla zpráva, že Čína bude převádět prodej své produkce na vnitřní trh. Ten scénář, že Trump zůstane v čele USA, převede výrobu do USA a Čína prodej své produkce, která šla do USA, na vnitřní trh, by mi připadal logický z hlediska rychlejšího vytvoření centra koncentrace řízení, protože zároveň s tím Trump by se stáhl ze základen ve světě a vypořádal se s finanční mafií uvnitř USA. To je vlastně ten scénář, o kterém čas od času mluvíme v letem světem internetem a o kterém hovořil Valery Pjakin a který se měl odehrát trošku v jiných konturách i v Evropě, kdy se po zasažení koronavirem postupně měly začít jednotlivé ekonomiky alespoň částečně vzpamatovávat tím, že část průmyslu, který předtím byl z jednotlivých zemí předán do Číny, se měl začít stahovat zpátky do svých mateřských zemí, spíš tedy průmysl lehký, nikoli těžký. Takže říkám, v té Evropě ten scénář byl trochu jiný než v USA, ale ten princip v tom ohledu byl stejný. No a teď dál pan diskutér uvažuje, buď se v Číně něco pokazilo ve smyslu, že tam ještě mají dost silnou pátou kolonu, která ještě může přes média ovlivňovat informační prostředí, nebo je to čínská chytrost umožnit páté koloně se projevit a následně ji začistit. Což se mi ale docela nezdá, protože ruská pátá kolona, která je velmi početná, takové otevřené vítání Bidena si dovolit nemůže ani za předpokladu, že většina obyvatel považuje Trumpa za agresivního blbce. Takže naskýtá se ještě další varianta. Skutečné čínské vedení se rozhodlo podpořit Bidena z toho důvodu, že je jako partner přijatelnější pro ně, protože se s ním dá dohodnout a protože nebude startovat proti Číně jako Trump. Tím ale převádí výhybku na Rusko, aby ono vzalo na sebe podstatnější podíl a rizika bitvy s neokony. Tím ale zároveň brzdí proces stanovení centra koncentrace řízení z Číny, protože západní evropské země už poslali vzkaz do USA, že pro ně je přijatelnější Biden a perspektiva transatlantického partnerství. To znamená, dali jasně najevo, že v případě výhry Bidena lehnou pod USA se vším všudy. V tom teoretickém případě nebude ani hedvábná stezka, ani severní proud 2. Může taková perspektiva vyhovovat globálnímu prediktorovi?
Za mě nikoliv. Proto očekávám, že vloží veškerý svůj vliv do podpory Trumpa. A pokud neuspěje v USA, skutečně bude těžký mezielitní a občanský konflikt. Na tom, že konflikty ve Spojených státech amerických budou, se shodují všichni, stejně tak na tom, že pokud by vyhrál Joe Biden, tak budou opravdu o mnoho horší, než pokud by vyhrál Donald Trump. No a teď je otázka, co to znamená. Je jasné, že hlasy byly sfalšovány, asi také začíná být jasné, že s tím Trump počítal, hovořil o tom už před volbami a počítali s tím i ti, kteří stojí za ním. Takže to celé by mohla být past na neokony nebo na bažiny, jak je usvědčit ze zločinu a také je za ten zločin hned potrestat nebo tedy alespoň zatknout a posléze soudit a podobně. Objevují se také zprávy o tom, že snad platné volební lístky mají být opatřeny neviditelnými znaky, nějakými vodoznaky nebo něčím takovým a podle toho se dá právě odhalit ten podvod. Tak těžko říct v tuto chvíli, doufejme, že to všechno dopadne, jak jen nejlépe to dopadnout může. Zatím to tedy dobře nevypadá a čím delší bude to období zmatků, tak tím hůř pro všechny, prakticky pro celý svět. Možná jste si všimli, že dnes už zase se naše výsledky ohledně koronakrize začaly zhoršovat a to ještě ani nebylo vyhlášeno, že Biden vyhrál, takže tam jsou vidět rychlé a naprosto jasné dopady i na nás. My musíme doufat, že dříve nebo později Donald Trump zvítězí. A při přístupu západní Evropy k této situaci, jak se třesou na to, aby mohli dál zůstat v tom smrtelném nebo smrtonosném železném obětí ze strany neokonů, tak to pro nás neznamená nic jiného, než opravdu už smrt. Protože jak budou dusit americké státní elity západní Evropu, tak bude západní Evropa dusit nás. A nedej bože, abychom nakonec neskončili v Rakousku-Uhersku 2, ale v Evropském islámském chalífátu. I tato možnost je na stole, i když tedy nebyla příliš pravděpodobná, protože globální prediktor má ten plán Rakousko-Uhersko 2, které bude zároveň jakousi čistou zónu pro ty kádry ze západu, které tam chce převést, aby žili v bezpečí a nikoli ve vyloženě výbušném prostoru. Nicméně možné to je, protože ten globus, jak jsem vám včera říkala, který prodávají v Rakousku, tak na něm nejenže Česká republika ani Slovensko není, ale je zakresleno, obě dvě ty země jsou zakresleny jako součást Německa. A já osobně se stále nemohu zbavit dojmu, i když podíváme-li se na ty procesy, které probíhají, tak se to zdá nemožné, ale nemohu se zbavit dojmu, že svým způsobem globální prediktor se trochu staví smířlivěji k americkým státním elitám než dřív a může to být z toho důvodu, že si uvědomuje, jak slabou bude mít pozici, až ty státní elity všude ve světě potopí, protože potom podle mě, myslím si, Rusko bude mít už daleko otevřenější cestu k tomu, aby třeba i ve spolupráci s Čínou začalo spolupracovat s ostatními zeměmi a razit tu novou lidskou koncepci soužití lidí nebo klidně chcete-li světového řádu či pořádku, protože jak víme, globalizace je jev objektivní, ke globalizaci bude docházet, nedá se tomu zabránit, to je de facto přirozenost, ale její podoba je subjektivní, má subjektivní charakter a
ten globalismus, který jsme zažívali a bohužel jeho štrbké plody právě sklízíme, byl založen na požírání člověka člověkem, nebo tedy přesněji vykořisťování člověka člověkem, ale leckdy a leckde se to měnilo až v požírání. No a s tímto přístupem založeném na nerovnosti lidí, na tom, že málo lidí si usurpuje celý svět, celosvětové zdroje a z ostatních dělá otroky, tak s tímto přístupem jsme se dostali až do současného stavu, kdy zdroje na Zemi jsou opravdu v hodně zuboženém stavu. Chce-li lidstvo přežít, tak se musí hodně uskrovnit. No a to ti, kteří jsou ve vedení, ty takzvané americké státní elity, v žádném případě udělat nehodlají. Teď se podíváme na další palčivý problém současnosti a tím je co jiného koronavirus, COVID-19 a zejména situace u nás a na Slovensku. Soustředíme se na to Slovensko. Luboš Blaha dnes napsal toto. Jen abyste pochopili, o co tu jde. Nejprve nám zakázali protestovat, potom nás zavřeli doma a ven můžeme jen s modrým papírem, to je to potvrzení. Milion lidí, kteří papír nemají, jsou vlastně vězněni vládou, včetně našich matek a otců, kterým Matovič sliboval výjimku. Zákaz vycházení prodloužili a budou prodlužovat dál. V průměrných totalitách se nouzové stavy prodlužují i několik let. V Chile za Pinocheta to bylo 10 let, mezitím vyčistili zemi od opozice, povraždili odboráře, zavřeli kritiky. Celoplošné testování nebylo o covidu. Dodnes epidemiologové kroutí hlavami, k čemu to bylo dobré, protože se věnují medicíně, ne politice. Politicky to bylo pro Matoviče ukrutně důležité. Matovič si vyzkoušel válečnou mobilizaci, potřeboval demonstraci síly, zlomit odpor, vydírat lidi, dokázat si, že to vyjde i příště. A co bude příště? Přinesou nám nějaký neověřený sajrajt, který už avizují. Nazvou to vakcínou a budou pořádat 3 tiskovky denně, jaká je to záchrana, atomová bomba, spása, nevím co. V propagandě pomůže jejich korporátní tisk, všichni budou tleskat. Narvou to do vás násilím, takovým tím v uvozovkách dobrovolným násilím, už to znáte. Nedáte se tímto neověřeným sajrajtem očkovat? V pořádku, nemusíte, ale vyhodí vás z práce, budete zavření doma a budete žít jako štvanec. Narvou to do vašich dětí, jinak jim odepřou vzdělání, narvou to do vašich rodičů, nebo jinak jim odepřou důchody. Všechno bude náramně svobodné, vždyť si můžeš vybrat, ne? Vždy ještě můžeš sedět doma a umřít hlady. Nikdo nebude řešit, jaké vedlejší účinky přinese sajrajt ve vaší krvi. Pokud se ozve nějaký lékař, tak ho henten trnauský tyran označí za bludára a nechá zavřít za sabotáž. Modré papíry, to jsou ta jejich potvrzení, nahradí nějakými psími známkami, kde bude vyryto, tento subjekt byl očkovaný a ten, kdo nebude mít na krku řetěz s tímto nadpisem, s tímto nápisem, bude proměněn na neosobu, na kterou se nevztahuje ústava ani práva. Ten, kdo se vzepře, bude nepřítel národa, veřejné ohrožení v našem boji proti hnusobě. Tomu covidu říká pan Matovič hnusoba. Vytetujeme mu bilák priamo na čelo, jako kdysi neposlušným otrokům v USA. I k tomu dojde, nebojte.
Lidé budou sedět vystrašeni doma, bez možnosti protestovat, bez možnosti vycházet, jen oni a markýza v obýváku, přes kterou jim budou dál vymývat mozky. Mezitím Matovič vyčistí opozici, už začal. Jednoho už jde strčit do basy, dalším vyhrožuje na denním pořádku. Vždy se najde nějaká záminka, jednoho dají dolů za extrémismus, druhého za vykonstruované kauzy. Všechny totality to tak dělají, nejde o nic nového. Šedá eminence Daniel Lipšic přinese nebo dovede za ruku nějakého zoufalce na policii, ten řekne to, co mu přikážou a na základě jeho přiznání vezmou do basy polovinu Slovenska. Vystraší policisty, vystraší prokurátory, vystraší soudce. Pár z nich exemplárně potrestají na základě hovadin, které si vymyslela Matovičova mafie, a vyšlou signál každému, ať drží pusu a krok. O propagandu se postará Monika Tódová. O každé policejní akci ví první. Brzy jí možná povolí i zatýkat. Ať si baba zkusí. Když se politicky krágluje, Monika nesmí chybět, ani Daniel. A je jasné, že nezavřou nikoho ze svých lidí. Matovič může krást na rychlotestech, kolik se mu chce, jak hrdlo ráčí. Sulík to samé. Matovič může krást přes Pavlínku a přes Arku. Mohou tunelovat prachy, mohou lhát a mohou lít peníze do Miškoviče, mohou páchat zlodějiny století. Nic se jim nestane, neboť policie tu není od toho, aby naháněla zločince, ale aby se stala nástrojem teroru. Opozici zavřou do basy a ještě se budou hrát na hrdinou, takže ještě si budou hrát na hrdiny. V parlamentu už budou jen oni, ach ta slastná demokracie, a možná tam nechají pár přestrašených jakoby kritiků, kteří jim budou zobat z ruky. Tak toto dělají totality, aby to špatně nevypadalo. Nějaké ty satelitky v parlamentu se sejdou. Nikdo nebude kibicovat, všechno půjde hladce. Mají média, tisk, tomu bude tleskat. Milion lidí zavřených v domácím vězení označí za vrchol zodpovědnosti. Násilně zlikvidovaná opozice je přece boj proti mafii. Porušování ústavy je nevyhnutelnost. Vždyť je tady pandémie. Povinné očkování proti covidu je přece dobrovolné. A Matovič je sice blázen, ale ty největší věci v dějinách dělali přece blázni. Dejme mu šanci. Takovéto věci budeme číst. Všechno jim přikryjí. Vždyť se podívejte, kdo je vlastní. Nepůjdou sami proti sobě. Lidem se berou platy, důchody, zákoník práce i všechny sociální výhody. Budou se vymlouvat na covid, ale na banky peníze najdou. Už to začalo. I tak se nikdo bouřit nemůže, tak co? Média jim zatleskají, jací jsou zodpovědní a stateční. Titulky o druhém slovenském národním povstání, ve kterém bojujeme proti zlému covidu. Válka proti hnusobě. Porazíme ji, i kdybychom měli obětovat i posledního Slováka. A těch pár lidí, kteří najdou odvahu a půjdou do ulic, zavřou. Vždyť je nouzový stav. Opozice už bude sedět v base a zbytek bude ze strachu sedět doma. Život bez kritiky, bez odporu, bez opozice. Jak jednoduché. Budeme jako otroci makat na zahraniční koncerny za nuzné mzdy.
Nad námi fašistická vláda, která nám nedovolí ani se pohnout. Lidi zavře doma, zakáže jim říkat své názory, udupe jakoukoliv svobodu a narve do vašich dětí nesmysly, které jim navždy zničí zdraví. Vítejte v budoucnosti, statečný nový svět. Neboli také báječný nový svět, Brave New World od Aldouse Huxleyho. I Hitlerovi se nejdřív smáli, tak jako my Matovičovi. Už chápete, o co jde? Tolik pan Luboš Blaha, bohužel takový je plán a toto se teď na Slovensku děje a u nás to není o mnoho lepší, ale sestra pana Matoviče se do něj pustila, čili to vypadá, že si tady někdo začíná připravovat půdu na jeho zlikvidování, na jeho likvidaci. Patrně ho chtějí předhodit davu, který, domnívám se, má Matovič vyprovokovat, aby vyšel do ulic, aby buď proběhl, i když Majdan oni už nepotřebují, protože oni už tam většího tedy parchanta asi mít ani nemohou, ale aby proběhlo nějaké zřejmě krveprolití, aby na tom Slovensku mohl vzniknout protektorát, aby se tam toho mohli ujmout Maďaři a Rakušané, nevím, ale obávám se, že to je jedna z variant, berte to ovšem jenom jako moji úvahu. No a přípravou k sesazení Igora Matoviče by mohlo být to, přečtu titulek článku, který vyšel na slovenských webech. Toto je síla. Matovič to schytal od vlastní sestry. Vládu přirovnala k mafii, nešetřila vulgarizmy. Tak tolik prozatím ke Slovensku. U nás to není o mnoho lepší. Z novinek jsme se dnes dozvěděli, že lékaři z USA zatím obhlížejí terén a u toho je fotka té postavené nemocnice a jednoho amerického v uvozovkách lékaře nebo také logistika, zkrátka vojáka, jak tam pochoduje. Ale co je nejméně závažné, je to, že u nás prozatím se sice neplánuje plošné testování, ale jde se na to jinak a není to nic pěkného. Přečteme si článek z dnešních novinek, který má titulek Za odmítnutí testů hrozí seniorům v domovech pokuta až 3 miliony korun. Klienti a zaměstnanci domovů pro seniory a dalších sociálních zařízení, kteří odmítnou povinný test na koronavirus, mohou dostat teoreticky pokutu až do výše 3 milionů korun. Vyplývá to z nového stanoviska Ministerstva zdravotnictví, vydaného k mimořádnému opatření. Pokud odmítne klient nebo zaměstnanec podstoupit test, hrozí pokuta jemu. Pokud odmítne zařízení zajistit provedení testu u svých klientů nebo zaměstnanců, hrozí pokuta danému zařízení. Při ukládání pokut se zohledňuje závažnost porušení dané povinnosti, částka 3 miliony korun je maximální výše, uvedl mluvčí ministerstva zdravotnictví Jan Brodský. Pobytová zařízení by měla klientům jejich a jejich příbuzným vysvětlit, že pokud se nepodrobí vyšetření, hrozí jim sankce ze strany místně příslušné hygienické stanice. A pokud by i po tomto sdělení klient test nadále odmítal, měli by to poskytovatelé služeb nahlásit hygieně k dalšímu postupu, řekl prezident Asociace poskytovatelů sociálních služeb Jiří Horecký. Jednoduše řečeno by pak měla hygienická stanice, pod kterou zařízení spadá, zahájit s daným člověkem řízení o přestupku. Podle nového mimořádného opatření mají sociální zařízení povinnost testovat klienty prostřednictvím antigenních testů od středy 4. listopadu. Od stejného dne platí povinnost i pro zaměstnance. První testování musí zařízení stihnout do týdne, poté by se mělo konat vždy jedenkrát za 5 dní.
za porušení mimořádného opatření, které ministerstvo zdravotnictví vyhlašuje na základě zákona o ochraně veřejného zdraví, může být uložena pokuta až do výše 3 milionů korun. Jedná se o stejnou sankci, kterou mohou dostat ve správním řízení například restaurace, které jsou navzdory vyhlášeným opatřením otevřené. Horecký ale neočekává, že by případné pokuty pro domovy seniorů nebo jejich klienty byly ve finále takto vysoké. Pokuta nemá být likvidační a má odpovídat míře provinění. Musí být dodrženy určité principy, doplňuje. Jak mají hygieny postupovat, ještě v úterý ráno nevěděla ani šéfka pražské stanice Zdeňka Jágrová. Nemohou to na klientovi vymáhat, pokud se odmítá nechat odebrat. Jiná situace by byla, kdyby měl nějaké klinické příznaky a odmítal se odebrat, tak by musel být izolován. Pokud nemá příznaky a v objektu žádný výskyt infekce není, tak to musí být zapsáno do dokumentace a zařízení to musí respektovat, řekla Jágrová Novinkám ve chvíli, kdy zbýval do zahájení testování necelý den. Ke středečnímu večeru byla v sociálních zařízeních potvrzena nákaza COVID-19 u 4266 klientů. V porovnání s předchozími čísly denně přibývá kolem 200 nových případů. Počet nakažených zaměstnanců oproti tomu roste pomaleji, zhruba o stovku každý den. Hořejší však očekává, že již první týden testování odhalí tisíce dalších případů a tak budou čísla více než dvojnásobná. No vážení přátelé, řekněte mi, o co jim jde. Tak chtějí odebírat biologický materiál, jak si myslí paní Krajníková, která říká, že to testování u nich nemá jinou oporu v zákoně než v zákoně o darování orgánů a biologického materiálu. A nebo jenom potřebují více čísel, aby nás mohli držet doma, více nakažených takzvaných, aby nás mohli držet dál doma zavřené. A nebo je to skutečně vakcína do nosu, protože dobytek se přece očkuje do nosu a už 10-15 let probíhají výzkumy na nosní vakcíny. A co budou dělat, když těch lidí bude hodně takzvaně nakažených? Co se tím změní, když zjistí, že někdo je takzvaně nakažený? Kromě toho, že ten člověk bude vynervovaný a bude mít strach a bude větší pravděpodobnost, že doopravdy onemocní, když mu to sdělí. Co jiného budou dělat pro Boha? Vždyť stejně lidi, pokud nemají nějaké závažné problémy, tak pokud to správně chápu, tak je nijak neošetřují. Nebo jsou ordinovány nějaké léky v případě lehčího průběhu? Nebo jak to vůbec probíhá v této oblasti? A proč se soustředili teďko na staroušky? S největší pravděpodobností budou chtít potom asi také starší lidi jako první očkovat. No ale co jim pomůže, když vakcína zatím není, tedy ne taková, jaká nám bude povolená, tak co jim pomůže, když budou teď o někom vědět, že je nakažený. Vážení přátelé, nedává to absolutně žádný smysl, kromě toho, že je na nás zcela záměrně vyvíjen teror, že možná k nějakým účelům odebírají tímto způsobem lidem jejich biologický materiál, že záměrně odpírají dětem vzdělání, aby z nich vyrostli debílci, kteří se nebudou schopni vůbec ničemu bránit a tak dále, to všechno už znáte. Je opravdu tristní, že u nás není ani jediný právník, který by se této problematice věnoval. Vím, že kdysi vystoupil s nějakým článkem pan doktor Koudelka, potom také pan Naxera, psal o tom, že ta opatření v první vlně byla protizákonná. Od té doby je ticho po pěšině. Na Slovensku mají alespoň paní doktorku Krajníkovou, té už
Pomáhají další právníci, také pan Harabin se v tom alespoň částečně angažoval, ale u nás je naprosté ticho po pěšině. Tady nám vůbec nikdo neřekne, jakým způsobem se bránit. Ono se dá lecos odvodit z toho, co píše na svém Facebooku paní doktorka Krajníková, protože myslím si, takové rozdíly mezi právem u nás a na Slovensku nebudou. Navíc se opírá i o mezinárodní právo, které platí pro nás stejně jako pro Slováky, ale přesto by opravdu bylo sympatické, kdyby se u nás našel alespoň jeden člověk, který se pokusí lidem pomoci tak, jak pomáhá paní doktorka Krajníková, a teď už tedy je to celý tým lidí, nešťastníkům na Slovensku. Bohužel se to zatím neděje, nevím o nikom, kdo by tento prapor zvedl. Prozatím. A vážení přátelé, to nemusí trvat ani tak dlouho. A dříve nebo později se v té pasti, že po něm bude vyžadováno testování bez toho, aby člověk měl příznaky nebo jakékoliv problémy, tak do této pasti se může dostat opravdu každý z nás. Přesně jak to na začátku jsem četla z toho statusu pana Blahy ze Slovenska. Prostě řeknou, jasně, tak se netestuj, ale nedostaneš důchod. Jasně, netestuj se, buď doma v karanténě a plať si sociální a zdravotní, nebo tedy sociální se platit nemusí, tak jenom zdravotní. Takže ta právní poradna by opravdu byla velmi užitečná pro každého, ba nezbytná. A je tady přece řada takzvaných vlasteneckých politických stran, tak proč se toho někdo neujme? To může dělat strana větší, ale i strany malé, které, jak říkají, tak mají specialisty na všechno, na všechny oblasti řízení státu, tak snad by se tam mohl najít nějaký právník, který by byl schopen připravit alespoň základy právního poradenství, tak jak to dělá paní Krajníková na Slovensku, která navíc, a jestli jsem to správně pochopila, tak i bezplatně zastupuje ty lidi. Ona hovořila nebo psala o tom, že už se na ní obrací, že má pocit celé Slovensko, a u nás vůbec nikdo takový není. Tak apeluji na politické strany, na ty byť třeba menší politické subjekty, pokud mě někdo náhodou poslouchá, aby se ujali právě tohoto úkolu, protože budeme ty rady brzy potřebovat všichni, nehledě na to, že vyvolat celospolečenskou diskuzi na toto téma, na téma, jak dalece je vůbec zákonný ten stav a všechna ta opatření v souladu se zákonem, zda jsou nebo nejsou, a za druhé o zdravotních a vůbec medicínských a těch epidemiologických a tak dále záležitostech celé té věci. Kdyby se odborníci byli schopni dát takto dohromady, tak se bude korektně diskutovat a dojdeme k nějakému závěru. Ale takto jsme skutečně jak ty pokusné myšky, které naženou do těch jejich klecí, a dokud je to potřeba, tak jsou pěkně krmeny, a když je potřeba, tak se jim něco píchne, pak jsou sledovány, pak se pěkně zapíše, jak dlouho nám to vydrželi, tu látku, jak dlouho přežili, za jak dlouho zemřeli a podobně. Měli bychom se začít, vážení přátelé, chovat ne jako myši, ale jako lidé. A k tomu se ale potřebujeme spojit a potřebujeme zejména ty subjekty, které o sobě prohlašují, jak jsou vlastenecké, jak jsou zde pro lidi, tak aby vystoupili na odborné bázi a právě v těchto dvou oblastech, právní a medicínské. Já vám nyní všem již děkuji za pozornost, přeji krásný večer a držme palce Donaldovi a samozřejmě i všichni sobě navzájem. Určitě to nakonec dobře dopadne, ale čeká nás pár asi velmi těžkých let, tak se držte.